Tak. Sobota a jsme zase tady. A jsem teda zase tady, tak. Počkej, ještě jsem otevřel dveře. Ještě minutka. Takže. Čekám, až to někdo přijde. Minutka do 8 hodin. No, už bude. No, dnešní téma. No, pomáhat nebo nepomáhat. To je celkem zajímavé téma. Pomáhat, nepomáhat. Je to příspěvek z 21. března od Macek Ouky. A ptá se tam na zajímavé věci. Jestli vůbec těm lidem má smysl pomáhat nebo nepomáhat. To je ono, to je ta otázka správná, která zajímá spoustu lidí, protože každý nějak ví, že si musí nakonec pomoct sám. Ale do jaké míry teda, jako, nebo jestli má vůbec nějaký smysl nějakým způsobem lidem pomáhat. Jakože něco zjistit nebo nějak postupit výš, jako pomáhat v klasických věcech, co se týče normálního fungování mezi lidma ve společnosti, to je jasný, tam není co řešit, tak tam se pomáhá běžně a tam je to prostě trošku něco jiného, ale na duchovním rozvoji, jestli pomáhat druhým, to je ta otázka. Pomáhat druhým v duchovním rozvoji. Sami ti, co už si něčím prošli, tak ví, že prostě je to nepřenesitelné, je to nenaučitelné, nedá se to nějakým způsobem přenést na druhého člověka, protože je to velice individuální, každý si tím musí procházet nějakým způsobem sám. A u každého člověka to probíhá úplně jiným způsobem, takže prostě nelze nějaké univerzální návody nebo nějaké mapy toho, jakým způsobem to bude probíhat. Vůbec to je 100 lidí, 100krát jinak to prostě proběhne. A 100krát jinak to budou mít. V tom průběhu té transformace nebo toho vývoje duchovního jiné, takže pomáhat, nepomáhat. Já už jsem se to naučil dělat tak, že prostě pomáhají mě tehdy, kdy se ten člověk ozve nebo nějakým způsobem se objeví. To znamená, že prostě toho člověka prostě potkáte, někdo se ukáže, někdo se objeví nebo projeví zájem, začne se bavit, jenom taková náhoda, prostě se někde potkáte, začnete se bavit o něčem. A z ničeho nic to začnete vidět, že prostě to téma se začne stáčet pomaličku, ale jistě prostě k tomu duchovnímu právě rozvoji. A vidíte, jak veškeré ty otázky a veškeré ta mluvení a ta komunikace prostě pomalinku tím směrem směřují a víc se k tomu dostávají. Tak prostě já to tak nechávám běžet v té komunikaci, v tom rozhovoru a když vidím, že to tam směřuje a že prostě se tím směrem to točí a začíná se vyptávat nebo začíná se ptát nebo to téma ho zajímá nebo nějakým způsobem se tak to samozřejmě podporuji, rozvíjím a v tu ránu se snažím vždycky soustředit ale na to, abych vždycky říkal, teda když už popisu něco, s čím mám tu zkušenost a co jsem prožil, tak abych dával a dbal pozor na to, že vždycky upozorňuji, tak jsem to měl já. Tak to je moje. To jsem měl já a já můžu maximálně vždy popsat, jak to probíhalo u mě.
Můžu to popisovat detailně, můžu to obšírně, obecně, prostě můžu to prostě opravdu dlouze popisovat a můžu se o tom bavit, ale jenom o tom, co proběhlo u mě. Proto i ty rady, jakože dělej tohle, dělej tamto, to neříkám, tomu se vyhýbám, úmyslně se tomu vyhýbám, protože nevím, jak to bude mít on, ten dotyčný člověk, jak to bude u něho probíhat a jestli to, co se dělo všechno u mě, bude probíhat u něj taky. Takže já se do tady toho nepouštím úplně do nějakých hrad, kdy prostě říkám, toto je zaručené, to takhle to bude fungovat, to udělej, to je perfektní návod a takhle to prostě poběží. Tomu se vyhýbám, protože vím, že to tak být nemusí. A vždycky to směřuji na sebe, tak jsem to já prožil, tak jsem to měl, tak jsem to na to přišel, tohle byla moje cesta a já můžu ukazovat, kudy všude ta cesta vedla a jak vede a kde jsou ty dveře a tohle se můžu to krásně popisovat, ale já ukazuju pouze tu moji cestu, kterou jsem si prošel, jak je to bylo náročné, jak je to mělo, jo, že prostě popisujete, tam byly kamínky na cestě, tam byla krásná lesní cesta, tam to vonilo, bylo to úžasné, potom jsem sešel dolů, tam byl sam šuter, prostě skály a prostě tohle, jo, takhle nějak to popisujete tu cestu, ale neznamená to, že ten dotyčný člověk prostě půjde nakonec tou stejnou cestou, úplně tou stejnou, prostě, kterou jsem šel já, že? Takže proto vždycky tak jako říkám, ona tam je ta cesta, tam někde je, tak je vypadá a takhle je zaklikacená, takhle je prošlapaná, takhle tudýma jsem šel, takže ti ukazují a dávám ti návod, kde ta cesta je a kde ji můžeš najít a jak se můžeš po ní vydat. Ale jestli to udělá ten člověk a jestli neudělá, nebo jestli se mu to bude líbit, nebo jestli změní jinak tu cestu, nebo se vyjde oklikou, nebo prostě to už je na něm, to už já prostě neřeším. Takže vždycky to je jenom v tom dobrovolném tom popisu těch věcí, tak jako co jsem já dělal, nebo co jsem prožil. A je to cokoliv, jo, já teď prostě nemám konkrétně nějaké téma zaměřené na něco specifického, co bych chtěl popisovat. Ale takhle to je zaměřené a čekám. A pokud ten člověk bude rozvíjet ještě prostě nějakým způsobem tu debatu, tak prostě na to reaguju, usměrňuju, dávám co nejvíce informací k tomu, ale vždycky jako dbám na to, aby prostě věděl, že to tak být nemusí u něj, že to bylo moje cesta, moje zážitky, moje zkušenosti a že prostě se to nedá úplně přenést. Takže samozřejmě pomáhat těm lidem, pokud se zajímají, pokud chtějí, pokud mají ten zájem, prostě podat jim veškeré možné informace, ale vždy zdůrazňovat. Toto byla moje zkušenost, moje zážitky, moje zkušenosti nejsou přenositelné na tebe, ty si budeš muset prostě najít nějakou tu svoji vlastní cestičku, nějak si to budeš muset prošlapat tak, aby to vyhovovalo tobě, jako té individualitě. A tak prostě postupuju prostě ve všech případech. Nepomáhat. Kde a jak nepomáhat? No, taky jednoduchý. Prostě nepomáhat tehdy, když to prostě není vyžádáno. Jako už jsem taky přišel na to, že prostě montovat se do těch lidí, prostě když do ní nechtějí. Prostě vidíte třeba, že něco prostě tam by stačilo jenom malinkomu něco vysvětlit a to říct. A ten člověk nechce. Ten člověk to nechce slyšet, prostě nechce to slyšet. Tak prostě cítím, že prostě když se k tomu tématu přibližuju a chtěl bych mu to nějak jako podat nebo nějak mu to vysvětlit, tak prostě cítím takový odpor. Cítím takový ten tlak, prostě, který pořád jakoby tlačí proti jakoby tomu tématu a prostě snažím se, tak říkám, to nepůjde. S tímhle s tím člověkem prostě, on to nechce slyšet, nechce to, tak mu to prostě říkat nebudu. A nepomáhám. No a potom jsou samozřejmě takoví ti, co mají jasné dogmata a svoje názory a oni jsou všem přesvědčení.
A pokud vidím, že to je člověk, který se přede mnou sedí a prostě je o všem přesvědčený a je prostě nejchytřejší na celém světě, má prostě všechno vyjasněný, má všechno nalajnovaný, má tam jasné dogmata, prostě svět, jak se říká, nalajnovaný, už nakreslený pěkně v řádcích, prostě takhle to je a přitom jede vlak, no tak tam se taky do ničeho nepouštím, protože tam jako musím prostě počkat, až ten člověk si dojde k takovému tomu zlomu, kdy začne chápat, že ty dogmata, prostě, že ta dogmata nejsou prostě dobře nikdy a že to nebude prostě úplně fungovat. Chcete někdo na kameru, jakože byste si povídali přímo živě, jakože bych vás přidal tady do toho živého vysílání. Se tady dívám, že tady jsou Alena a Šárka. Tak jestli chcete se na něco zeptat nebo něco řešit, tak můžu tam přidat přímo do toho vysílání a můžete se objevit přímo v tom videu. A můžeme se bavit jako živě přímo. Pokud něco, takže jako, když tak napište, jo? Jestli máte chuť, tak jako není problém. Takže s tím nepomáháním ještě je tam hodně bývají mladí lidi. Mladí lidi mají dogmata vytvořené ze školy hodně a ti jsou přesvědčeni, že všechno ví, takový ti zrovna vysokoškoláci prostě, kteří už mají plné zuby těch rodičů a už se chtějí odpoutávat od těch rodičů a právě od těch věcí, které jim vykládali v tom dětství a teď prostě už si to tak uzavřou nějak a řeknou, tak teď už to vím, to mi stačí pro život a teď prostě už vím, jak to funguje, všecko už vím a teď jdu na to, teď to budu dělat podle sebe, tak tam taky jako nemám moc smysl nějak mluvit o nějakém duchovním posunu, pokud to není vyžádáno. Pokud jde vidět, že prostě ten mladý člověk, prostě ten 20letý prostě má o to zájem a prostě se o to věnuje se tomu aktivně a prostě ví o tom a řeší to, tak jasně, tak tam není potom problém. Ale pokud vidíte takového toho mladého 25letého vysokoškoláka progresivního, který prostě má v hlavě teďkom tolik přehršle informací z té vysoké školy a má takový ten pocit, jako že on je ten vysokoškolák, tak tam moc to nemá smysl. Jo, pokud má takhle uzavřené dogmata a takhle uzavřené myšlení, tak prostě to nemá smysl tam ho nechat pěkně 10 let pobít v tom reálném životě, ať trošku zjistí, co za těch 10 let ten život vlastně je. A potom už se bude s ním dát trošku bavit, mluvit, možná, že už bude otevřenější, ale do té doby moc jako to smysl nemá u těchto lidí. Ale samozřejmě neříkám, že všichni vysokoškoláci prostě jsou otevření lidi, prostě je to vždycky individuální, je tam těch lidí strašně moc, jsou ti, kteří prostě tu vysokou školu chápou jenom jako prostě ten papír, jenom nutný papír k tomu, aby prostě mohli, jako dejme tomu, dělat něco, co je baví, ale neberou to jako nějaké dogma, jako nějaký důkaz o tom, že jsou snad nejchytřejší na celém světě, tak tam je to v pohodě, prostě takových lidí taky znám spoustu a prostě dá se s nimi bavit normálně. Vždycky je to na tom rozlišování, je to o tom, musíte poznat, koho máte vlastně před sebou. Podíváte se na toho člověka, začnete s ním se bavit, prohodíte 2-3 věty a je vám jasné, o koho jde. Teda mně je jasné, o koho jde. To je pravda, ale že to mám vypěstováno, nebo to jsem si vypěstoval během celkem dlouhé doby, co jsem se aktivně prostě potkával s lidma prostě po celé republice, nejenom vlastně v Česku, nebo i na Slovensku, Polsko. Prostě dělal jsem obchodníka v automobilovém průmyslu a tam prostě opravdu to bylo tisíce lidí, tisíce návštěv, tisíce prostě kontaktů s lidma prostě. A tam se pochopil velice rychle z toho systému pokus omyl, jak ty lidi navnímat, jak ty lidi prostě přečíst, jaký jsou, jak je vidět. Tam se mi to celkem rychle začalo prostě ukazovat. No jak rychle, trvalo to snad 10-15 let, jo, takže rychle.
Ale během té doby prostě se to opravdu začalo zobrazovat a začalo to být úplně viditelné, úplně zřetelné. Když jsem se prostě na tom člověka zaměřil, díval jsem, navnímal jsem ho, prohodil jsem 2 věty. V ten moment by bylo jasné už, co je zač ten člověk, jaký je, jak funguje, co chce, co nechce, jestli se s ním dá normálně rozumně bavit nebo nedá, je uzavřený v nějakém svém světě, ve svých dogmatech, prostě, nebo je otevřený prostě ten člověk. Prostě to poznáte okamžitě a tam potom víte, jestli prostě se s tím člověkem můžete pouštět do nějakých těch debat nebo ne a vycítíte prostě okamžitě. Takže je to samozřejmě i o tom prostě poznat z toho člověka, jestli to má smysl nebo ne, na základě nějakých takových testovacích otázek, jo, které si prostě položíte na začátku toho rozhovoru a vlastně vidíte, kam to směřuje ten rozhovor. Jo, když to je v tom tématu a je to v tom duchu, jako dneska máme hezké počasí, tak je jasné, že už si moc nepokecáte. Pokud to zůstane u toho počasí, jo, takže tam zkoušíte vlastně takové ty vtípky prostě na začátku, že toho setkání, na začátku vlastně toho střetnutí, prostě té komunikace s tím člověkem, tak zkoušíte vtípky, prostě nějaké, hodíte 2, 3 takové odbourávače, nebo říká se tomu icebreaky, myslím se to říkal, no to je jedno, prostě no něco, aby prostě opadl takový ten stres, tak tam hodíte prostě nějaký humor, nějakou srandu a čekáte a díváte se, jestli jak ten člověk reaguje, jestli chápe humor, nechápe humor, čumí na vás jak tele, jo, prostě hledí, jako co to bylo, nebo prostě je takový, už si drží odstup, jo, má tak jako už vás zkoumá, prostě a ty vás hledí. To prostě všechno poznáte, ta řeč těla, prostě to okamžitě prostě víte, jestli tomu člověku jako můžete něco říct nebo ne, jestli prostě se s ním bude nějaká rozumná řeč nebo ne. Tam jako nemusíte nic to... Cítíte to. A taky cítíte prostě, jestli je vám příjemný nebo není příjemný. Už v té přítomnosti, už při tom podání ruky, že jo, při tom pohledu, jestli prostě OK, s ním se chci bavit, ne, s ním se nechci bavit. Už jenom ten první moment a ještě neřeknete ani slovo, už vlastně poznáte spoustu věcí. Jestli s tím člověkem má smysl cokoliv řešit. Takže vždycky buď to jednání a ta komunikace prostě byla jenom čistě obchodní a byla jenom prostě na základě nějakých faktů a prostě jo, umíme toto, tamto, jo. A prostě to jste viděla, prostě a najednou ta komunikace se prostě stočila, najednou už ho to nezajímalo, začali jsme se bavit o životě, o dětské, o rodině, o zálibách, a už se to začalo, a tam vidíte, člověk otevřený, super prostě debata, prostě najednou se to otevřelo, celé to pole, začala ta komunikace fungovat, prostě rozumět, začala tam být odezva a potom jste mohli prostě se dostat k různým určitým tématům, prostě rozebrat úplně všechno a pak jste zjistili, že prostě 2 hodiny jsou pryč a ježišmarja, musím jet. A tam to je ono, tam se to otevírá rychle, jo? Pokud ten člověk má zájem a prostě je tam nějaká ta interakce prostě pozitivní, okamžitě se to děje a prostě zapomenete na čas. Můžete klabosit prostě hodinu, 2 a ani nepoznáte, že ta hodina nebo ty 2 hodiny prostě uběhly. Naopak, zase když se setkáte prostě s člověkem, prostě, s kterým to nebude fungovat, prostě ta komunikace vůbec, a vůbec nemá smysl mu nějakým způsobem pomáhat, nebo něco říkat o nějakém duševním rozvoji, tak se tam vidíte, to je zavřený ten člověk prostě hned na začátku, prostě takový jakože je to taková opatrnost, pokud víte, že to je jenom čistě z opatrnosti, tak samozřejmě dáváte tomu tu šanci, protože když vidíte, že ten člověk je pouze opatrný, ale nemá jako nějaké už dogmata, nemá takový ten přednastraný pohled, jak já tomu tak říkám, přednaštvaný pohled, ale vypadá jako, že je jenom opatrný, tak prostě ano, tam uděláte pár těch vtipků, odlehčíte téma nějak, prostě zaměříte nějakým způsobem a on se někde potom chytne a začne se trošku víc otvírat a začne to prostě vidět, že jste v pohodě. On jenom potřebuje vidět, že nebudete na něho útočit, že nejste žádný magor, žádný agresivní kokot a to, když vidí, že prostě nejste, tak se za chvilku otevře a můžete se s ním bavit normálně. Ale v tom obchodě to tak bylo, tak jako jasně, tam můžete narazit na kdekoho, navíc ty nákupčí a ty manažery prostě otravuje spoustu lidí denně, takže tam oni nikdy neví, kdo před nimi sedí, takže prostě jsou opatrní z začátku, než ta komunikace se otevře. Takže je to
chce to nějaký ten čas, prostě než tomu naladění nebo nějaké té komunikace prostě dojde a než ten člověk se otevře a vůbec můžete něco řešit. No a tak to bylo tehda v tom obchodě, teda když jsem to zmiňoval, to byl ten obchod jako takový. Ale v běžném životě tam prostě ti lidi, já nevím, mám takový pocit, že jsou otevření pořád, že oni jako lidi, kteří nesedí v kancelářích a prostě neřeší nějaké nákupy a nějaké obchodníky a prostě neřeší pořád nějaké lidi a nepracují takzvaně s lidma, tak jsou v podstatě v prostoru prostě někde, když jdete po ulici, prostě někde v obchodě, kdekoliv, tak jsou většinou pořád otevření a nesnaží se ani tak moc nějak uzavírat. A můžete si vlastně i z pokladní prostě o něčem pokecat velice rychle. Ale taky poznáte vždycky, s kým můžete, s kým ne. Prostě tu člověka jenom se podíváte, vidíte, že prostě nemá takovou tu náladu, že prostě je takový uzavřený, takový někde prostě mimo duchem, tak prostě ho ani neoslovujete, nic neřešíte, ale většina lidí prostě takhle v běžném životě, prostě hlavně tady na těch malých městech nebo obcích, nebo ve větších městech, asi chápu, tam to je trošku horší, ale tady v těch menších městech po republice, jako je třeba Sudol, tady kde bydlíme, tak jako tady prostě ti lidi nejsou zavření, jsou otevření pořád, v podstatě čemukoliv. Prostě jsou to lidi v pohodě, bez nějakých zbytečných předsudků nebo dogmat, nejsou takový uzavření, že by se nějak chránili před druhými, což třeba jde vidět a více pozorovat ve městech, kde prostě ti lidi chodí prostě spíš tak jako uzavření v těch svých ulitách a prostě tak nějak jako jsou už připraveni na odrážecí obranné mechanismy, pokud na ně někdo útočí, protože nechtějí se s těma lidma moc jako bavit, protože jich tam hodně. Tak to prostě vycítíte z těch lidí, že tam to nikde moc nefunde. No, to jsem se odbočil úplně. Jsem to rozvětvil, zase jsem šel úplně někde. V podstatě je to v tom duchu, pořád se bavíme o tom pomáhat, nepomáhat, tady jak se ptala paní. Do jaké míry je třeba přínosné lidem do života aktivně zasahovat, jak se ptala? Či je naopak správně jen pozorovat a nechat vývoj každého na něm samotném? Samozřejmě, že ideálně je úplně nejlépe, když se nikdo do nikoho nemontuje a každý si prožívá to své a jde si tím svým směrem a učí se podle svých schopností a svých možností. Protože, co si budeme povídat, no, jako my radilci, já už se totiž mezi ty radilky taky někdy považuji, protože taky jsem měl vždycky takovou tu chuť strašně radit těm druhým. My radilci nejsme zase až tak úplně jako vyžádání, nebo takhle. My jsme potřeba pro lidi, kteří se opravdu ptají, aktivně sami se ptají. Ale pro lidi, kteří prostě o tu radu nežádali, nebo nežádají vlastně nějak o nějaký vstup do jejich života, tak prostě tam nemáme právo nějakým způsobem zasahovat. Nikdo tam nemá právo zasahovat. Ani my ti radilci, ani my, kdokoliv prostě. Protože ten člověk prostě o to nejeví zájem a prostě proč mu tam něco měnit, nebo proč mu tam něco nějak aktivně zasahovat, tady, jak píše. Protože ten souhlas nedal. Pokud dá ten souhlas, tak ten souhlas už vám dává tím, že se ptá. Tím, že se prostě pátrá, ptá, prostě spoustu věcí mu není jasné, chce si to vyjasnit, chce mít nějaké informace, tak tam samozřejmě okamžitě nastupujete, prostě můžete, máte svolení, je to prostě otevřený prostor. Ale jinak jako člověk má sledovat ty druhé, dívat se, vnímat je, ano, ale nezasahovat jim do těch životů. A to neplatí třeba jako v takových těch případech, jenom když vidíte, že se něco blíží, nebo takhle, tak jako tam člověk může zasáhnout. Když taky to není úplně ideálně, ale když zasáhnete třeba, já nevím, že vidíte tam, že děcko spadne z průlesky za chvilku, no tak jasně do toho zasáhnete, prostě tam letíte a prostě pomůžete tomu děcku, ale to není jako zasahování do toho života, do toho duchovního rozvoje, do té integrity toho člověka, prostě jenom jste byli zrovna přitom na nějaké situaci, která byla nebezpečná nějak, tak prostě jste to zachránili a vstoupili jste tam na chvilku a odcházíte hned a nečekáte za to za žádný vděk, nic, prostě jenom vstoupíte, pomůžete a odcházíte, nazdar. Navíc
těch interakcí každý má v tom životě prostě spoustu s těma lidma, prostě v tom v každodenní komunikaci, prostě od rána v práci, mezi lidma při nákupech, při sportech, při volnočasových aktivitách, prostě kdekoliv, prostě pořád si vstupujeme navzájem nějak do těch životů a furt pořád se nějakým způsobem potkáváme, takže to už samotné, prostě ta interakce s těma lidmi prostě během toho běžného života, během dne běžného, už stačí k tomu, že si navzájem vstupujeme do těch životů až. Protože je nás hodně a je nás tady, jsme tady na malém prostoru, je nás tady hodně, takže tím pádem prostě na sebe narážíme, prostě objevujeme se v těch životech těch druhých lidí, narážíme na sebe a to už samo o sobě stačí, jo, protože tam opravdu, jak třeba píše tady v tom příspěvku, všichni jsme tím nástrojem. Jak však poznám, že můj úkol skončil, všichni jsme tím nástrojem v těch každodenních životech, prostě když vstupujeme do těch životů, prostě náhodně. Jo, si navzájem, prostě v těch životech. A to stačí už kolikrát, protože potom dní většina z nás potom potřebuje takzvaně vzpamatovávat, nebo nevzpamatovávat, ale odpočívat z toho dne, kdy jsme prostě měli tady ty vstupy do těch našich energií, do těch našich sfér, těch druhých lidí a potom všichni potřebují vlastně k večeru odpočívat a potřebují si pročišťovat hlavu a potřebují se jakoby zbavovat tady toho. Takže to už samo o sobě stačí a nemusíme to ještě nějak jako hrotit nějakou aktivní prostě aktivním zasahováním do těch lidí, jako jo, proč. Tady, jak však poznám, že můj úkol skončil a odchod není zbabilost nebo útěk, jako odchod, jako když odejdete od člověka prostě nějakým způsobem, že jste zjistili, že prostě to nefunguje, tak to neznamená ani zbabilost, ani útěk. Pokud vidíte, že to prostě nefunguje, že prostě mu neporadíte, že prostě to nějakým způsobem ta komunikace nebo ten návod, ta rada nějak prostě nefungoval, prostě nešlo to. Nedostalo se to k tomu člověku, nedostalo se k němu, tak to není žádná zbabilost nebo útěk, když od toho tématu odejdete od toho člověka. To není žádná zbabilost ani útěk, to je prostě jenom pochopení, že prostě tam s ním nic neuděláte. No. Že tam s ním nic neuděláte a že prostě nemá smysl to nějak víc jako řešit, ale proč by to mělo být zbabilost nebo útěk? To je jenom pochopení. Pochopení a respekt. Úcta, respekt, pochopení. Nejde to, jdu pryč, jdu jinam. Zbabilost nebo útěk, já nevím, no. Takové to jsou. Možná by to chtělo, možná v jakém kontextu to myslel, jestli to je třeba něco jiného, ale jestli to správně chápu takhle, jak to popisuju, tak to není ani zbabilost, ani útěk a ty dvě slova jsou úplně mimo, úplně jako nepopisují nic důležitého. Není to snadná otázka, je to snadná otázka, to jako vyřešeno raz, dva. Věřím, že se budeme situaci více z vás, aby předešla nějakým odpovědím, nevím, v tu chvíli, že raz není, takže ho hledám zde. No, takže to jsem jako probral, jo, já nevím, žádné dotazy upřesňující nemáte, jako co by vás k tomu tématu ještě zajímalo? Nebo nějaké jiné téma? Máte něco? Nějaké jiné téma, co by vás zajímalo, co bych mohl probrat? Napište do komentářů, no. Pár vás tady bylo, ale napsali jste nic, tak asi vás nic nezajímá. Vezměte hosta před kamerou, mi to tady píše. Alena Cíglová. Mám vás vzít před kameru, prej. Chcete? Alena, ale nevím, proč mi to tady píše. Vezměte hosta před kamerou. Tak asi vás mám vzít před kamerou. Máte kameru, Aleno?
Žádná odpověď od hosta. Aha, takže ne. Přidává se. Já tak ještě experimentuji, jak to funguje vůbec tady toto. Tady to živé vysílání na tom Facebooku, protože to má nějakých spoustu funkcí tady. A ještě to nemám vůbec prozkoumané, co to všechno může umět. Pořád to píše, že se to přidává, ale asi to Alena odmítla, to nevím. No jo, no, ještě nevím, jak to úplně funguje. No. Tak, jelikož na téma další nemám a vy nepíšete, tak asi to ukončím po půl hoďce, no. Já tady to téma, jako vidím, že to rozebírat nejde, to pomáhat, nepomáhat. Tam to už nerozeberu ani. Možná ještě můžu říct těch pár slov ještě k tomu tématu. No, nechce se mi do toho. Pouštět se to nebudu do toho tématu. Nepřípadne mi to jako vhodné vůbec nějak posilovat tohle. No, tak jo, no. Tak to si ukončím. Ne. Tak jo, tak se loučím. Nepíšete nic, tak já to ukončuji.